Ahoj léto, ahoj prázdniny a nashledanou v příštím roce, řekli si děti společně s rodiči, když se přišli na náměstí do Tvrdonic rozloučit se dvěma měsíci volna. Pospolu se tady schází dnes už pravidelně. Ta myšlenka je stará takových možná už 10-12 let. A vymysleli jsme, že vyprovodíme prázdniny z vesela, takže jsme uspořádali lampionový průvod. Možná se nám starším trošku zastecklo po těch světýlkách, ale dětem se to líbí, děti to baví. Dělávali jsme to tak, že jsme chodili na zahradu mateřské školy a tam jsme si udělali táborák, zahrali jsme si s dětma nějaké hry. Poslední 3 roky jsme spojili tuto akci s promítáním letního kina ve Tvrdonicích a zveme rodiče s dětmi na závěr lampionového průvodu na pohádku. Je to akce už zažitá a asi oblíbená, jsou tady i přespolní účastníci z Kosti, z Lanžota, co jsem tady tak zahlédla. Už je to tady známé takové v okolí. Tak zamáváme, děta, ahoj prázdniny, ahoj, ahoj prázdniny. Malá blikající světýlka provázela děti z centra obce směrem k přírodnímu amfiteátru, kde pro ně byl připravený další program. Promítání české pohádky Tři bratři z dílny autorů Svěrák, Uhlíř, Svěrák. A cože se vlastně dětem na letošních prázdninách nejvíc líbilo? Mně se líbilo, když jsme byli na dovolené v Itálii. A co si ještě pamatuješ z prázdnin? Co je pro tebe hezká vzpomínka? No, tak jak jsme nacvičovali na vystoupení s paměnkou. Že byla maminka doma. A co jste spolu přes prázdniny podnikali s maminkou? My jsme se hráli. A byli jste třeba někde na výletě? Jo, vzalo. Asi dovolená v Egyptě. Tam to bylo pěkné. A co jste ještě podnikali o prázdninách? Byla jsem na táboře a na soustředění s gymnastikou. Já taky v Egyptě. A nikde jinde jsem nebyl. A tak doma je to taky dobrý, nebo ne? No je, ale na ty do školy se vůbec netěším. Na pohádku se ale těšili všichni. Na plátně se postupně vystřídala Šípková Růženka, Karkulka a Maruška z 12 měsíčků. Některé děti si večer strávený dlouho do noci venku chtěli tak užít, že vůbec neodlepili oči od promítacího plátna. Jiné začaly s přibývající tmou postupně usínat. Jeden z posledních prázdninových dnů si ale vychutnali všichni. A mnozí jistě už dnes odpočítávají, kdyže budou další prázdniny.